Ahoj přátelé, my se nacházíme ve studiu a zanedlouho proběhne turnaj Octagon 52 v Newcastlu. Moje jméno je Velikao a provraz dnešním večerem. Tak pojďme na to. A děkujeme firmě Superon Herbs za to, že nás dlouhodobě podporuje. Díky moc. První zápas na Free Prelims Daniel Bainbridge a proti němu Hamza Dagdeviren. Zápas začíná z ostra. Po pár kopech přichází Bainbridge s prvním pokusem o strh, ale jeho zběsilost využívá díky judistickým technikám Dagdeviren. Nakonec se při jednom z dalších takedownů Daniel prosazuje a končí v horní pozici, kde kontroluje soupeře po zbytek kola. Po minutové pauze souboj pokračuje. Bainbridge je stále aktivnější, ale nedaří se mu přenést boj na zem. Postojových výměn jsme moc neviděli, ale za to Danův tlak byl neústojný. Třetí kolo začíná ve středu klece, opět Bainbridge. Dan tlačí, ale nic většího se mu z toho nedaří vytěžit. Naopak více inkasuje. Dagdeviren se snaží oponenta překvapit a jde po takedownu, ale neúspěšně a končí na zádech. Hamza ještě jednou stává na nohy a zápas je u konce. Na body se z vítězství raduje Bainbridge. A přátelé, tento kanál můžete zdarma podpořit odběrem a budeme moc rádi. Díky. Druhý zápas, Jake McHugh a proti němu Armand Hercek. Opakovaný duel z britské výzvy při prvním střetnutí skončil rychleji, než začal. Nyní se o reparát pokoušel Jake McHugh. Armand využívá výškovou převahu a soupeře z ústupu okopává a boduje. Rytmus soupeře dokázal rozhodit Jake po trefené protažené zadní, po které McHugh skvěle navázal strhem a skončil ve full mountu. Jake po chvíli ze scramble vytěžil arm triangle, který se mu nepodařil dotáhnout. Armand je ve velkých problémech, inkasuje ground and pound, ve kterém nechybí ani řada loktů. McHugh se následovně dostává dozad, zavírá body triangle a daří se mu utáhnout rear naked choke. V prvním duelu vyhrál via submission Hercek a nyní se vítězství via submission přesunulo na stranu Jakea. Další zápas Eduard Kexel a proti němu Rafael Hudson. Německo-brazilský souboj dvou generací byl od začátku v postoji velmi vyrovnaný. Výpad po výpadu vzájemně oba bojovníci hrozili tomu druhému. Konec riskování, Kexel přebírá iniciativu a přenáší boj na zem. Eduard úspěšně přechází dozad a zápas ukončuje již v závěru prvního kola via rear naked choke. Další zápas Nathan Haywood a proti němu Roman Paulus. Nathan Haywood v prvním kole pevně drží otěže zápasu ve svých rukou. Paulus se neustále otravuje rychlými a přesnými kopy, u kterých mění pásma. Nakonec se mu v závěru kola daří vzít slovenského bíce po zachycení kolene na zem. Roman je známý tím, že se rozjíždí postupně, podobně jako jeho týmový kolega Ivan Buchinger. Začíná více tlačit a daří se mu eliminovat tlak soupeře. Paulus je v postoji přesnější a soupeře krok po kroku trestá v každé výměně. Člen SFG týmu v jednom z klinčů trefuje krásný loket, kterým otřásl Haywooda. Poslední kolo odstartoval Haywood velice slibně. Začal opět obtěžovat soupeře kopy. Následně se snaží přenést souboj na zem, ale leze si do nepříjemné gilotiny a tak padá na záda, aby se zachránil. Roman nečeká, přelezá dozad a ukončuje zápas ve třetím kole via submission. Poslední zápas prelims, Jan Široký a proti němu Denis Frimpong. Velmi vyhrocený duel, ve kterém se porovnali dva odlišné styly, rozdílné národy. Český bulldog proti irskému býci. Jan Široký od začátku zápasu drží střed klece a po nepovedeném highkicku Frimponga chytá bodylock a tlačí Denise na pletivo. Po boji o takedown Široký přeci jen na chvíli boj přesunul tam, kam chtěl, ale Frimpong se rychle staví zpět na nohy a trestá dvěma tvrdými koleny. Jarda ještě inkasuje pár tvrdých úderů a kolo končí. Ve druhém kole se Široký marně snaží zkrátit vzdálenost a opakovaně absorbuje tvrdé údery. Nakonec se rodák z nejtvrdšího města republiky dostává ke dvěma úspěšným takedownům a končí v dominantní pozici. Poslední kolo se odehrálo v podobném duchu a zápas tak končí vítězstvím Denise Frimponga na body. První zápas hlavní karty. Corey Fry a proti němu Max Holzer. Holzer si jde od začátku tvrdě po svém. Chce zápas přesunout na zem. Ačkoliv jej Fry trefuje, Max se přeci jen prosazuje a soupeře stahuje pod sebe. Hbitě se přesouvá dozad, ale Fry ho sklepává dolů. Holzerovi se přes singlek daří opět přejít do výhodnější pozice. Opět přechází dozad a snaží se o facecrank, ale neúspěšně. Fry jej opět dokázal setřepat a Corey zasypává Holzera salvou úderů. Druhé kolo vypadá téměř stejně jako první, až na to, že se tentokrát Holzerovi povedlo ze zad dotáhnout submisi rear naked choke v čase 2.12 druhého kola. Další zápas Adam Palaš a proti němu Stuart Austin.
Bitva dvou těžkotonážníků, kteří již oba pokukují po titulu, začala řadou boxerských výměn. Jak se o to Austina čekalo, po minutě se vrhá po takedownu, ale ten je ubráněn a po bitvě na pletivu se zápasníci zase dostávají do postojové přestřelky. Ze strany Stewarta přicházejí další dva pokusy o strh, ale vždy je ubráněn. Po skvělé obraně v průběhu celého prvního kola přichází první chyba ze strany Palaše. Neustrážil takedown a končí na zádech. Následně vstává a snaží se překvapit Austina svým vlastním wrestlingem. Neúspěšně a při svém návratu do postoje inkasuje zadní loket a padá k zemi. Stewart skáče na soupeře a snaží se jej dobít, ale nakonec nachází jednodušší způsob a když se soupeř otáčí na záda, chytá arm triangle a je hotovo. Stewart Austin vítězí ve druhém kole via submission. Další zápas Aaron Abbey a proti němu Christopher Daniel. Daniel již po 30 vteřinách podplouvá pod soupeře a bere jej na zem, kde jej kontroluje přes 2 minuty. Abbey mu se podržilo vstát zpět na nohy a soupeře presovat a trefovat do konce kola. Ve druhém kole Abbey začíná vyrovnávat bodovou ztrátu. Soupeře opět tlačí a tvrdě trefuje. Ten však má po každé odpověď a tak v závěru druhého kola Abbey přenáší boj na zem a opětuje soupeři takedown. Začíná třetí kolo a Abbey je opět přesnější a preciznější v postoji. Po chvíli se boj přesouvá na zem. Tentokrát takedown iniciuje Daniel, ale po chvíli je přetočen. Daniel se snaží o leglock, ale neúspěšně. Na konci souboje vidíme sportovní gesto, podání si rukou a vzdání respektu. Vítězem však může být jen jeden z mužů a tím se stal právě Aaron Abbey. Český zástupce Matěj Peňáz a proti němu Matthew Bonner. Veloobávaný finisher a naopak nikdy neukončený bývalý šampion Cage Warriors. Bonner se přesvědčil o tom, že s Matějem postoj ani nechce zkoušet. Matthew neustále do Peňáze tlačí, opakovaně se snaží o strh, což se mu daří až s gongem prvního kola. Matěj je ostražitý, pozorný a s přesnými údery nachází bradu soupeře. Peňáz nastupuje skvěle i do druhého kola, ve kterém hned ze začátku trefuje zadní kros, po němž přichází pohotový pokus o takedown. Ten je ubráněn. Matěj přidává vnitřní low kicky a ty se na soupeři podepisují. Bonnerovi vnitřní low kick nechutná a dá si na něj větší a větší pozor. Manny oponenta rozebírá a zasazuje jej tvrdými kombinacemi. Střídá pásma. Přichází poslední kombinace zápasu. Přední jab, zadní cross a přední úder na žebra, po kterém se Bonner kácí k zemi. Matěj Peňáz si při svém MMA debutu na anglické půdě připisuje druhé vítězství během 2 měsíců via TKO v druhém kole. Hlavní zápas dnešního večera. Jonas Magard a proti němu Jack Cartwright. Další duel na ostří nože začíná tvrdým přískokem Magarda s capákem, který přesně trefuje terč a Cartwright dostal pohotový budíček. Po chvíli však tvrdou kombinaci vrací i Jack. Cartwright trefuje více úderů, ale když trefí Shark, má to větší dopad. Magard bere Jacka na zem a po chvíli je v submisi, která se moc často nevidí. Boogie choke, na který Shark odpovídá tvrdým slamem a kolo končí. Druhé kolo a další bleskové přískoky Magarda bezmilostně zasahují. Spousta rychlých tvrdých výměn v postoji končí opět na zemi po úspěšném strhu se změnou směru Magarda. Třetí kolo tentokrát startuje od podlahy, doslova, když Jonas na nic nečeká a zápas přenáší na zem. Magard je z horní pozice aktivní a za všechen trash talk ground and pound trestá Jacka. Zápas rozhodčí postavil kvůli neaktivitě. Cartwright může vyhrát jedině KO. Shark načasoval takedown a tím si zápas definitivně připsal na svoji stranu. Přátelé, tohle je pro dnešek vše. Druhý turnaj OKTAGONu v Anglii. Pokud vám to nestačilo, podívejte se na nějaké další z našich videí, zapomeňte dát like, odběr a mějte se krásně. Ahoj!